historie tohoto domu se začala psát někdy v roce 2002, on byl teda zakoupený nebo postavený podstatně dřív, ale v roce 2002 vlastně protopil v naftě 250 tisíc. To bylo to peníze za naftu, byly tam dva staré litinové kotle na tuhá paliva a s hořákama na naftu. Reálné vytápění bylo 500 tisíc, protože on byl těžce nedotápěný v té době. Jo, to se topilo pouze do 4 hodin odpoledne nebo do 2 hodin odpoledne, nějak se mu neprovozoval a podobně, ale opravdu bral by 500 tisíc. Je to v lokalitě východních Krkonoš, takže si připočtěte plus 300 metrů nadmořské výšky proti západním Krkonoším, je tady mnohem víc studeno a je to navíc Krnap a Chopasovo, chráněná oblast přirozené aktivity spodních vod. Takže opravdu nebylo to jednoduché, bylo to pětikolové stavební řízení, ale dílo se podařilo. Dalším největším problémem bylo to, že vlastně investor měl pronajatý hotel Horskou chatu na Božím daru, kde bylo tepelné čerpadlo z nitra hlubin země, kvalitní, ale nějak špatně navrženo, celou zimu to byl elektrokotlem, levné nebylo, ovšem náklady na provoz energie byl strašný, takže 2 roky jsme museli investorovi vysvětlovat, že tepelné čerpadlo je zařízení, které dělá úspor finanční a čerpá energii. On nám dokazoval, že to je s tepelnými čerpadly jinak. Výsledek je vynikající, i teď po 13 letech provozu vlastně náklady na topení a teplou vodu pro 60 lůžek, včetně přístýlek, jsou 80 tisíc korun za rok. Hotel není malý, má téměř 1000 metrů čtverečních a jak vidíte v první části videa, není zateplený, pouze přístavba je zateplená. Takže není pravda, že hotel je nutno nejprve zateplovat, pak teprve dávat tepelné čerpadlo. 80 tisíc je málo nebo moc, situace je taková, že kdo to vidí, tu realizaci, ten to chce, ať jsou to starostové nebo ať jsou to rodinné domky. Měli jsme i případ z Hradce Králové, kdy zákazník, než je to náš zákazník, protopil 120 tisíc korun zemní plyn plus 30 tisíc elektřina, byla to vila z první republiky a když viděl toto tepelné čerpadlo, hned jsme mu poloviční tepelné čerpadlo namontovali k němu do domu. Spokojenost, ty úspory tam opravdu jsou. Jinak tady na kopci je obdobně veliký hotel, který má tepelné čerpadlo vzduch voda. Původní náklady na provoz elektřina přímo to byly 4 miliony korun. Poté, co tam dali vzduch, voda, tepelné čerpadlo, náklady kompletní na ten hotel klesly 600 tisíc korun. Tady si to srovnejte, tady tento hotel, dům setkání, má vlastně 80 tisíc korun topení a teplá voda pro 60 osob a je hodně plný, teďka byl třeba celý víkend nebo celý týden plný úplně, všechny lůžka a tam na kopci vlastně mají 600 tisíc korun, ale jsou s tím náramně spokojení v okamžiku, kdy jim to ze 4 milionů kleslo na 600 tisíc, tak realizovali obrovské oslavy. Ekonomiku i tady tyto investice znám, protože znám osobně ty lidi, co to tam investovali. Jsou to kvalitní teplná čerpadla vzduch voda, ale ekonomika je někde jinde. Jinak současně se tady v okolí dělalo v tom roce 2002 teplné čerpadlo u řeky Úpy z nitra hlubin země, hlubinné vrty. Bylo 3x menší, hotel je zateplený perfektně, má 6 lůžek, opravdu 6 lůžek, tak jak to slyšíte. A náklady na provoz toho hotelu jsou stejné, i s tím teplným čerpadlem z hlubinných vrtů, jako tady tento dům setkání. Taky kolem těch 100 000 plus energie pro provoz hotelu. Takže opravdu za stejné peníze můžete mít různá teplná čerpadla v různých horských chatách. Někdo topí 600 000 a je spokojen, někdo topí 160 000 a je spokojen, někdo topí 200 000 a je spokojen u 3x menšího baráku a 3x menšího teplného čerpadla. Takže je to různé. Tady je to 13 let provozu, servis 0,0, nic, všechno perfektně funguje, všude je teplo, kdo to chce, ten to vidí, nádherná realizace. Takže v praxi to může fungovat nádherně. Přijďte to zkontrolovat. Tepelné čerpadlo je zařízení, které šetří obrovským způsobem peníze. Hotel je levný, levné energie, proto je plně obsazený stále v krásné části Krkonoš. Takže jak vytápět hotel za 80 tisíc korun Horskou chatu i včetně teplé vody pro 60 lidí? Kvalitním teplným čerpadlem.